3, 2, 1. Nazdar, ksichty! Nazdar, ksichte! Jsi byl nějak rychlejší dneska. Hrozně vás zdravíme u třetího videa na tomto politicko-ekonomicko-sociálním kanále Nazdar Politiko. Já jsem tady teď dneska se Strejdou, s kterým točím na mém dalším kanále, nech toho neblbni, moje pohlavej dostane. Tedy na mém druhém kanále Hofi.cz natáčíme takový nadcast. Jo, to je moje přezdívka tam Hofi.cz. Nic jiného mě nenapadlo. Natáčíme prostě nadcast Nazdar ksichti, kde se mluvíme o elektromobilitě, o jeho papoušcích, prostě o všem, je to taková sranda jenom, jo? Takže berte z rezervou i tohle video. My jsme se rozhodli, že si teď, když jsme teď dotočili ten další díl toho našeho nadcastu Nazdar ksichti, že si pokecáme o volbách, které budou... Třeba ještě dobít, budou už brzo. Já tohle totiž hned dneska dám na net, aby jsme to stihli před volbama. Takže to dneska je teď čtvrtek, zítra začínají volby, takže si chceme o tom popovídat, co si myslíme. Co to? Já si skoro nic nemyslím, ale můžeme si něco popovídat. Jo, on si nikdy nic nemyslí. Já totiž všechno vím. Tak to je výborný. Prosím tě, jak to dopadne? Blbě. Co myslíš, jo? OK. Dobře, tak začneme pěkně od těch volebních preferencí. Co si myslíš o ANO? Mám mluvit prostě nebo... Mluv úplně jak chceš. Nic dobrého. Tak to bylo peprné slovíčko, já to vypípnu potom. No. Takže jako... Já si myslím, že ANO bohužel vyhraje. Mm-hmm. Jo, lidi jsou nepoučitelní, takže Hrabiš nastoupí zpátky. No, jasně, no. Tak Babiš. Zaprvé, proč nevolit Babiše? Je to de facto technicky odsouzený člověk za podvod Čapí hnízdo. Je to člověk, který zneužíval dotace. Teď má dokonce vrátit 7 miliard korun dotacích. Už ho vyzval nějaký ten úřad pro, nevím. Myslíš, že vrátí? No, bude se odvolávat, že jo, a pak to obšancuje svýma lidma a nebude chtít vracet, ale kvůli střetu zájmu je musí vracet. Na druhé stranu celý ANO je jenom Babiš, jo. Havlíček, Schillerová, to jsou jeho vazalové, panoši, jak chcete, který prostě nemají žádný práva v té straně. Jediný, kdo tam rozhoduje, je Babiš, že jo, co řekne on, to platí. Docela v jejich případě to musí je hnusná situace, jako vědět to, že seš tam za kreténa, viď Havlíčku nebo Schillerová, kdybyste náhodou nás viděli, že prostě řeknete A, když je Babiš na dovolený, přijedete a on vás zjebe, že jste to měli říct B, tak pak děláte ze sebe debily a řeknete, my jsme si to mysleli jinak, nebo to byl špatný zvuk a podobně. Takže Babiš, proč vlastně on to dělá? On to dělá kvůli tomu, aby jednak nebyl odsouzený, protože se mu vyrezetuje ta imunita, protože po volbách se automaticky to rezetuje to, že byl vydaný, takže bude znova muset být žádaný o vydání. Imunitu bych zrušil pro všechny. Ano, imunitu bych zavedl jenom na to, co řekne na tom parlamentu nebo v Senátu, nebo politický vyjádření nebo ideologický. Jako, imunitu bychom měli mít tady tu všichni, že si můžeme říkat, co chceme. Že jo? No, to bychom v podstatě, to jakoby máme, říká se tomu svoboda slova, jo, ale oni ji mají rozšířenou, jo, na určitý věci. Ale víš co, ty, když řekneš Babiš je vůl, tak tě můžou zavřít. Nebo dát může tě dát k soudu, ale tam se potvrdí, že je vůl a osvoboděj tě. Jo, jako Pitomio. Ale víc bylo rozhodnuto, že Pitomio se může říkat. Znáš, jak jsou nezávislí soudy, že jo? No, sedu na nezávislost soudu, respektive věřím jim, a kdyby je prostě jsem cítil, že nejsou nezávislí, tak je nakupu do prdele a prostě se to zvrtne celý, že jo, tady. No, ale jako nejsou. No. Ale prostě, když ty řekneš, myslím si, že Babiš je vůl, tak se tím stát nemůže. No, já si myslím, že Babiš protože to je tvůj názor, ale neříkáš, že to tak je, ale říkáš jenom svůj názor. No to vždycky říkáš svůj názor. Nicméně zpátky k té imunitě. Dobře. Imunita by neměla být určitě na ekonomický jako trestnou činnost nebo násilnou činnost, což doufám není. Když zabije Babiš Schillerovou, že něco blbě řekla, tak bude si doufám sedět, ne? To nebudou muset požádat. Prostě je to nesmysl. Prostě kdo krade, jde sedět, ať je politik nebo ne. A když zabiješ Schillerovou, tak dostane diplom. Protože ten druhý ptáček, Pitomio Okamura, ten řekl teď v televizi, že nebude hlasovat pro vydání Babiše, protože je to kampaň, nebo respektive on je taky jako trestně odpovědný za ten jeho plagátík s tím Černochem s nožičkem.
a že nechce, aby to ostatním jako, aby to šlo Babiš vrátil. No on v podstatě Pitomio prostě jde mu o to, že on chce být ve vládě, ať přímo nebo nepřímo s Babišem, tak samozřejmě by byl blbej, kdyby prostě ho nechal vydat, že jo, jemu jde o prachy, že jo. Babišovi jde o prachy, v podstatě on teď slibuje takový ty nesmysly. A podle mě vyhraje Babiš, ale nebude mít nadpoloviční většinu. Jo. Uvidíme za pár dnů, to se uvidí. A podle mě vezme do vlády Pitomia a Konečníkovou. No, je možný. Možná motoristy, ale ty ne asi, no. Ty tam možná budou, ale nebude. Já si myslím, že motoristi se tam nedostanou, dostane se tam Spolu, dostanou se tam Speďáci. A ty ostatní, co tam to jsme říkali, Pitomia, no. A kdo ještě? No tam je Starostové. No, STAN a Piráti, no. Piráti se Spolu, že jo. No, ale ten Babiš vlastně teď slibuje, teď tam bylo, že zkrátí čekací lhuty u lékaře. Nevím, jak to chce zařídit, to jako doveze z Mongolska doktory. Nevím. Schválně, typneme si, kolik bude mít kdo procent. Schválně. No počkej, až potom, když tak. A dobře. A pak ještě slibuje, že zlevní hypotéky, takže mi asi přikáže bankám, že sníží úroky. Nebo on to spíš myslel tak, že rodinám s dětmi prostě, nebo mladým rodinám dá bezúročnou nějakou půjčku na hypotéku, nebo na celý, já nevím. Což v podstatě každý, kdo trošičku, nechci říct studoval ekonomii, ale umí počítat, tak v podstatě, když zvýšíš poptávku, což když lidi budou mít najednou peníze na nový byty, co se stane s nedostatečnou nabídkou? Zvýšej se cena. Cena, že jo? Takže sláva, všichni majitele nemovitostí, těšíme se na Babiše, že nám zvedne ceny nemovitostí, zvýšíme i nájmy, protože logicky, že jo, protože to je jedno s druhým. Takže... Ano, to jsem chtěl říct, že prostě 0 od 0. Důchodcům slíbí víc peněz, samozřejmě ve státní správě všem přidáme a o co mu jde? Jemu jde o to, aby měl inflaci. Inflace mu sníží, zlevní jeho mnoha miliardový dluhy a on inflaci neřeší, protože jenom párky a kuřata, tvoje oblíbený kuřátka, zdraží. Moje byly dobrý. Inflace bude 10%, ono je o 15% logicky zdraží ještě víc ty kuřátka, hnojiva a všechno, co on vyrábí. Takže on prostě najednou si zvedne prostě cash flow daleko víc, než dluží a ten dluh se mu zlevní o tu inflaci. Jo? Takže u něj je žádoucí mít inflace. Takže to, co lidem slíbí a dá, tak ono jim většinou minimálně to samý sebere vlastně obratem. Jo? Takže kdo ho volí prostě pro tyhle věci, tak je prostě nevidí ani za první roh nebo zatáčku. Jako, jo? Já říkám, myslím si, že mám pravdu, že po žádných volbách, ať už vyhraje kdokoliv, se mít líp nebudeme. Ale můžeme se mít hůř. No to se můžeme, to jasně, to určitě. Jo. Protože teď vynechám Spolu, nebudeme mluvit tyhle ty strany, které jsou teď ve vládě. Takže můžou vyhrát nějaký ty nedemokratické strany. No, oni se tváří, že jsou demokratický, ale když si přečtete stanovy, jak Okamuru může odvolat jenom, on jich je de facto SPDáků pravých, já nevím, 8-10 nebo něco, a že musí hlasovat snad všichni, včetně jeho, aby se odvolali. To je takový demokratický. O demokracii v ANO se ani nebavím. Tam je Babiš a pak je druhá liga, ty vole, ostatní, kteří nemůžou nic rozhodovat. Já se trošku zajímám o historii. Tak vím, že všichni diktátoři byli demokraticky zvolení. No jasně, museli. Když se vezmeš třeba Lukašenka Bělorusku, ten byl v 90. letech zvolený krásně demokraticky. Hitler, Mussolini, ten taky, že jo, no. Všichni, přesně. Putin. Všude to je stejný. Ale samozřejmě. pak už ty další volby už moc demokraticky nebyly. Pak byly, ale na oko, jako komunisty u nás volby. Pak už neměl 50%, ale 80, 99,8 a byl stále oblíbenější. Přesně tak. Paradoxně půlka národa byla na náměstí a protestovali proti němu, ale on měl 99%. No, jasně, no. Co si myslíš o SPD? Okamura? Pitomio? No. Proč on je v politice vůbec? Business, ne, to je taky. Tam šulíš zase. Zase se mi rozvázala tkanička. To tady nepotřebuješ, nebo budeš běhat při tom teď? Ne, to vadí. On je v politice kvůli prachům. No, jednoznačně. No, ten chlap je prostě, ten je mi odporný už od přirození, protože
rozesírá lidi od mýho, prostě přirozeně prostě odpudivý člověk, protože rozesírá lidi, poštvává lidi, xenofob to je, vyvolává strach, že jo, ten jeho úžasný slib, že zajistí levnější byty, že odsune 500 000 Ukrajinců odsaď. Chápeš to, jakože... A kam je chce odsunout? Jako do Ukrajiny? No jako na Ukrajinu, že pošle, že to zařídí asi, nevím, jak by to jako chtěl zařídit. Už mi přijde jako trošku to je taky další věc, to je jako Babiš s tou frontou nebo zlevnění hypoték, to jsou takový žvásty. Mě vždycky fascinuje Pitomio s těma jeho uprchlíkama, jo. Tady se uprchlíci objeví jenom, aby přespali a pak pokračovali do Německa. Ale já ti řeknu jedno, Brexit, jak on chce ty referenda u nás. Jo. Brexit, zblbilo pár idiotů, zblbilo celou Británii, jo. A oni si zvolili Brexit, protože jim vadili ty daně, Poláci, Češi jim vadili, tedy odriflovali. Víš, kdo je tam místo Poláků? Proč ty stávkovali? Bangladeš, Indie, jo, a takovýhle ty jako národy, které jsou úplně mimo kulturně, než byli Poláci, zlatý Poláci, Češi a podobně. A teď toho litujou, že jo. Já si myslím, že referendum je fajn věc, ale ne určitě na celonárodní úrovni, kde by rozhodovali politicko-ekonomicky hospodářské věci lidi, kteří se dokážou jako laická veřejnost, kterou dokáže pár lidí svýma heslama vys Babiš, Okamura obelstít, obelhat, že to pro ně bude vlastně lepší. Jo? Proto volíme demokraticky ty lidi, aby v parlamentu hlasovali na těchto důležitýma věcma oni. Kdyby jsme měli na každý prd referendum, tak nepotřebujeme ty volby, že jo? No přesně, tak proč máme politiky? Stačí prezident, že jo, a nějaký úředníci. Jako, píše referendum, přijďte, rozhodnou, jestli bude pivo dražší. Referendum nepatří do moderní demokracie, proto jsou ty volby, proto jsou ty strany. Beru nějaký malý lokální referendum, nějaký obci, rozhoduje se, že budou nový lavičky nebo něco, jako to je v pohodě, a tak to funguje i teďka, se hlasuje, protože v obci, kde je 50 občanů, je 30 z nich v zastupitelstvu, že jo, kde se hlasuje, což je v podstatě taková forma referenda. Ale on si prostě vymyslel nějaký nesmysl přímé demokracie, to je jediný jeho téma, prostě, že bude referendum o vystoupení z EU na to by mu konečná ještě zatleskala, protože to je proruská špína, že jo. Takže jo, a on Okamura slibuje, že bude méně předsplněné vlaky. Jak on to udělá, jako zavolá do těch do Leo Expressu, do RegioJetu. Hejte, v pátek, šlo mu o pátek a pondělek jsou narvaný vlaky. Prosím vás, přejdejte 2 vagóny, já vám to nařizuju. Jako. Já to máme lepší způsob, ale pátek bude... Volno. Ne, no, to taky může být, jo. Ale pátek připište za tu cenovku 0. Nebo 50% dražší, přesně, a budou vyšší daně z toho, že? Takže nebude stát lístek 500, ale 5000. Na koho tohle funguje, ty vole, jako já když to vidím, ty jejich reklamy, ty vole, říkám, ty vole, ty jsi kokot, ne? Jako, co to tam na mě zkoušíš? Bohužel jsou lidi, kterým na tyhle skočej, na tyhle hesla, protože si myslí, že to je ve světě tak jednoduchý, že Okamura prostě ho zvolíme, on bude ministr dopravy a on jim dá nařízení direktivní, že bude o 2 vagony víc v pátek všude, kde mají asi tak vzít najednou, jako jo, a podobně. A že až odrifluje ty Ukrajince, že to bude skvělý, že jeho voliči budou jásat, že Ukrajinci jim berou práci, jo, ale jeho voličům berou práci jenom oni sami. Že jsou v hospodě, chlastají, nevzdělávají se, nezdokonalujou se a hlavně jsou líní. A víš co, když ty Ukrajinci odejdou, kdo tu jejich práci bude dělat? Přesně tak. No oni ne, ty voliči jeho, protože oni zjistí, že nechtějí tu práci dělat, co dělali ty Ukrajinci. A víš, co dopadne? Víš, co se stane? Ty firmy potřebují ty lidi. Tak přes nějaký ty agentury a podobně přijede Bangladeš, Afghánistán a tyhle ty lidi, kteří jsou úplně mimo Ukrajinu, prostě mimo, zase etnicky, neřeším, je to jedno, jako jo, ale kulturně, samozřejmě i víra, že jo, do toho hraje roli, protože mají úplně jiný fungování, že jo, celkově, tak prostě si natáháme tohle mimo místo Ukrajinců, kteří jsou s náma kulturně v podstatě kompatibilní. A u nás ve firmě pracují Ukrajinci a pracují normálně stejně, jako tam pracují na stejném místě ty Češi, že jo? No jasně. Ale já neříkám, že by Bangladešani nefungovali. Samozřejmě jsou asi nějaký Ukrajinci, kteří tady třeba páchají nějakou trestnou činnost. A to je všude, to je i Češi, jako všichni, Japonci, že jo, Kamuro. Ale jde o to, že prostě jde o tu kulturu a o tohle. Já neříkám, že Bangladešani prostě nemakají, nebo z Tajska, nebo něco, jako jo. Ale jde o to, že Ukrajinec, když tady je, za 10 let je z něj poloviční Čech. Prostě kulturně, prostě pak
Oni jsou taky jako věřící, jako nevím, jestli jsou pravoslavní Ukrajinci, nebo jsou katolický, nebo nevěřící jako my, že jo. Takže jakmile odejde 500 000, tak ty firmy začnou brečet, o to méně se odvede daně, protože ono se to ví, ale oni to ty voliči nechtějí slyšet, že ty Ukrajinci vlastně už je to přínos do státního rozpočtu, protože vydělávají na sebe, to znamená daně z platu, vydělávají firmám, takže daně z příjmu těch firem a podobně. Že jo, tady je hodně lidí, kteří jsou v produktivním věku, což je... Z Ukrajiny, no jasný. Což je pro stát to je super. Nejlepší, protože důchodci nebo malí děti jsou prostě ztrátoví. Jasný, jako... Ale tady máme mraky, že jo. Jasný, ale Okamura nemá žádný témata, on ani není politik, to je prostě čurin, vole, jako svině, vysranej, vychcanej, vole, úplně což je mimochodem nevýhoda, že jo, třeba pro Rusáky, že jo. Oni válčej, že jo, posílají tam mraky lidí, teďka už se objevily informace, že 1 000 000 Rusáků je vlastně to mrtvých nebo nějakých invalidních, že jo, zraněných. Takže 1 000 000 lidí, nějakých, já nevím, kolik měli, 140 milionů obyvatel. No, budou chybět, no jasný. No, tak 1 000 000 lidí v produktivním věku jim bude chybět. No. Což je pro ekonomiku hrozná. Dobrý. Hele, já nechci řešit Rusko nebo cokoliv, jo. Řešíme to SPD, jo. Nehledě na to, když ještě do Ruska, tam budou super narvaný seznámky holkama, protože tam nebudou chlapi, že jo. Ale to už si vyřešte vy potom, jo. Ale jde o to, že opravdu SPDák referendum, nesmysl, jako jemu to tak hrozně vyhovovalo, proto vyhovovalo být v opozici a proto nabízí ANO, že bude v opozici a bude jako ho podporovat i z opozice, protože jemu to vyhovuje, protože v opozici děláš hovno. Jenom kritizuješ, máš píčoviny a tomu vyhovuje, protože on vůbec neumí nic budovat, nic stavět. Umí jenom strašit, umí jenom vysírat a podobně. Nějaký referenda a uprchlíci. To jsou jeho 2 témata. Nic víc jako jo. Ten Fiala z toho jeho strany, SPDácký, když to byl nějaký lichvář nebo něco, ty vole, tam jsou samý ksindl, tady z Děčína ten, jak se jmenuje, ty vole, zase jsem zapomněl jeho jména. Jak byl v ČSSD, ty vole. Nevím, to je. No, prostě taky jakovej, ty vole. Když to otevře hubu, ty vole, jak si myslíš, že se blije, ty vole, nebo já nevím, jako jo. Ale jde fakt SPD, kdo volí, ty vole, tak já nevím, co od nich očekává, jako. To mě stačilo, co tam bylo za ksindl, že jo, už předtím v té jeho původní straně, a už nevím, jak se a tam můžou být jenom ksindlové, chápeš? Protože Okamura prostě... je ksindl. Tam prostě chytrý odborníky nenaženeš. Jak prostě. Tam byl jak tam dával ten flákanec přece. No, to byl taky z jeho strany, že jo? Volný. No, jasně, tam jsou samý idioti. No, prostě. To samozřejmě až čestný výjimky, ale to snad už tam žádný nejsou, protože jako ryba smrdí od hlavy. Když je prostě nahoře idiot prostě, tak tam pod idiotem nebudou prostě chytrý, inteligentní lidi. To prostě nedává smysl. Jako Babiš, vychcanej, vole, podvodníček, ten má pod sebou samý jako pacholky, akorát podřízený slouhy. To jsou jeho lidi, že jo. Prostě ano, pane veliteli, ano, pomočíte mě, ano, jo. Ty vole, takhle to tam asi funguje, jako jo. SPD to je ksindl, že jo. A teď třetí, co chci probrat, ostatní nechám na vašich. Konečníkovou. Konečná. Stačilo, ty vole. Stačilo. Jako vidlák, ty vole, nějaký youtuber prostě o nějaký pičoviny, furt se bourat něco, jako tak požralo to komunisty, že jo, pak nějaký Socany. jsou tam socany jsou tam a jsou tam ještě nějaký ty prostě sociální levičácký strany. Zkrachovalý strany se dají dohromady. No, jasně. A na pozadí nějaký agrobaron stejně bude, že jo, protože to je na objednávku, ale nejhorší je, že tam je ta konečná, což je stalinistická proruská špína jako vyšitá, která prohlásila, že největší nebezpečí pro naši republiku není Rusko, ale Evropská unie. To je luxusní věc. Jestli kdo tohle volí, ty vole, tak prostě smekám, protože jste idioti, ty vole. Jako. Komunisti tady byli 40 let. Kam to dotáhli, to víme. My jsme byli dokonce na tom meetingu jejich a tam to bylo. Všichni kradou, všichni podvádějí, u Babiše to jako sedí, to jsme jako věřili, ale oni mysleli všechny firmy, úplně všechny. Ty hlavně mezinárodní, co u nás zaměstnávají 100 000 lidí. Všichni kradou, všechny zavřem, všechny budeme vyšetřovat a všechno znárodníme, nebo zestátníme, nebo jak oni to říkali, nebo nějaký takovýhle slovíčko, prostě zase by se znárodňovalo, zestátňovalo, prostě tam jsou proruský
závistivý opice, který neumějí tvořit, umějí jenom bourat. Co dělá levice? Ta vždycky dělala revoluce, vždycky střílela, vraždila, cokoliv. Jako pravice tohle nedělá. To je všechny skoupí. Pravice na to jde ekonomicky, všechny si koupí, jako bohuž, že jo. Ale levice, jelikož to neschopný, závistivý, parchanti, tak furt nějaký střílení, vraždění, kradění, znárodňování a podobná špína. Tak to nemůžou skoupit. A jestli si myslíte, a to jejich prohlášení, hlas umlčované většiny. Ty vole, já tu konečnou slyšel přes svou Českou lípu. Kdo ji tam umlčoval? Kdo je umlčuje? Komunisti. Nikdo je neumlčuje. Komunisti jsou prostě chátra, špína. A Maláčová, ty vole, ta zlikvidovala sociální demokracii. Protože ta dlužena, ty vole, jde jenom za orálkem, jim jde jenom o korítka, tak šli prostě dostačit. De facto technicky zlikvidovali tu stranu socdem, protože ta končí, že jo, ta už nebude, končí. A jde o to, aby oni jako byli v tom parlamentu. Komunisti taky, že prašky. A dlužena prostě Maláčová. A důchod do 63 let. Do 63 půjdeme do důchodu. To je 100 miliard sekera každý rok, že jo, takhle. Jo? A pak začíná, levné byty budou a výstavba 20 000 bytů ročně stát postaví zadarmo, ty vole, nebo já nevím, nájemních. To jsou dalších 200-300 miliard, jako jo, za tohle. Ty vole, tam by byly najednou sekery, jako kvůli stačilo ne 250 miliard, nebo 270, teď má být, ale miliarda 270, jo? Zdroje jsou, ty vole, to je mánička, ty vole, zvýšíme daně, všechny. Ty firmy by se tady na to vyserou, odejdou. A ty jejich voliče, některý, co to zaměstnává, budou prostě propuštěný. Nebudou, jo, tak prostě nebudou v práci a podobně, budou brát všichni dávky, čím větší bída, tím víc hlasů prostačilo, že jo, chudáci jsme a takový vensty. Oni tady ty důchodci říkají, že se měli dobře, že jo, tenkrát. Ale to si pamatujou, protože víš, proč si to vzpomínají na to s láskou, protože byli mladí, nic je nebolelo, měli lásky, souložili, že jo, když to fakt přeženu, teď už jenom visí, ty vole, a podobně. Bolí je všechno, jako mě kolena, že jo. A jsou prostě zapšklí, protivní, já nevím prostě, jo. Já taky rád vzpomínám na 80. léta, já byl mladý, 10letý kluk, prostě chodil jsem fotbal, nic mě nebolelo, bylo to skvělý, neřešil jsem se to, těšil jsem se na Vánoce, že budou pomeranče a banány, jo, a že si budu mít čím vytřít prdel, protože konečně byl toaletní papír, protože jinak celý rok jsme si utírali prdel novinama, ty vole, jako. A v Ústí asi měli lepší, že jo, Liberec bylo takový sockový město, já to přeháním, jo, ale nebyl prostě toaleťák, nebyly rifle, nešlo sehnat, já jsem chtěl kolo koupit, máma musela podplatit šéfovu ve sportu, že až za půl roku přijde favorit. Že prostě dostanu favorita, to byl podpultovej, tohle oni chtějí zpátky, ty vole, plánovanou výstavbu. Favorit, jo, který... No to byly pořadníky před těma mototechnama. Spali 2 dny, 3 jsou dny. ksindlové, ty vole, jako kdo volí komunisty, jako kdo je chorej, ty vole, a zvolí Maláčou, ta tam dělá takový ty, kouše se do spodního rtu, jak je nadržená už na to koryto, ty vole, jako, jo. Ale přitom, když si spočítáš, jaký byly tenkrát platy, jo, budeme počítat průměrný samozřejmě. A nechci řešit ale platy, co byly tenkrát. No, ale prostě ta kupní síla, že jo. Tak daleko plácnu dneska, byť je ten favorit v přepočtu na ty dnešní platy. 2 miliony. Přes milion, no jasně, no více jak milion, daleko víc, jako když jsme brali 1000, když on stál 60 000, to je 60 platů, jako teď bere 50 000 průměr. Je pravda, že elektřina stála mnohonásobně míň, že jo, třeba. No, ale nebo bylo to jinak nastavený, to vůbec neřeš. Jo, ale v podstatě, já bych skočil dál k těm volbám. Ano, nejspíše vyhraje volby. Ale Babiš nebude to mít jednoduchý, protože bude muset jít se Stačilo, pokud se tam dostanou. Bude muset jít z SPD. To schválně dáme ty procenta. Potom, za chvíli. Teďka. Ale on nebude chtít do vlády, protože jemu z nich zblití. On je sice podvodník, ale je to obchodník, prostě není proruský, protože v Rusku nemá žádný biznis, jemu Evropská unie vyhovuje, že jo, na tomu vyhovuje, protože to chrání taky samozřejmě jeho investice. Jediná výhoda, že ještě tady ty jakoby podporuje. No, protože mu jde o prachy. On jde čistě na prachy. Pitomio prostě ten má hovno, to je chudák, že jo, který prostě jenom je v politice kvůli prachům, že jo, když si vytuneloval
A on zase jako chudák není. Tu první stranu, velmi, jak se jmenoval, Věci veřejné, nebo jak to vytuneloval. Já neříkám, že jako na to, ale proti Babišovi, že je chudák. Že? To jsme i my chudáci. No to... Ještě 10krát takový, než Pitomio třeba, ale on si už nakrát, že jo, třeba. Ale jde o to, že prostě Okamura, ten je tam jenom pro prachy, jenom straší. Ten nic nevybuduje, jako představa, že je Okamura třeba ministr vnitra, nebo ty vole, co by tam dělal? A nebo konečná ministryně průmyslu? Ty vole, to by bylo znárodňování, to bych se musel spakovat jako odsaď, než mi něco zabaví všechno. To by už jako prodávat. Ne, jak já už jsem mimo systém, já už na to prdím, že jo, já už prostě nezaměstnaný, že jo, všechny kapitál mám vyvedený z republiky, já už jsem v pohodě, jako jo. Ty nic nemáš, ty jsi jaký v pohodě, to by nemají co sebrat, že jo. Dluhy leda, že by mi sebrali. A to mi seberou. Tak to by se hodila inflace, když máš dluhy. To ti sníží, že jo, zase to. Jo, takže, dobře, ty tvoje procenta. Takže, kolik bude mít ANO procent? Tak schválně, budeme jmenovat jednotlivé strany, a kolik si budeme myslet. Tak na prvním místě bude ANO a bude mít 31%. Já říkám 28. Dobře, tak si to někam napiš. No máme potom. To ve videu, ne? Máme to ve videu. Tak, na druhém místě bude Spolu. Ano. To bude mít 22%. 24 říkám já. Dobře, jsi optimista. No, možná budou mít víc. No. Na třetím místě bude Pitomio. Ten bude mít tak 11. 11, já typu 12, ale ještě, pak budeme pokračovat, Pitomio udělal geniální tah, jak zlikvidoval Svobodný, Trikoloru a Pro. Oni mají 1500 nebo 1600 lidí na kandidátkách pro volby. Víš, kolik jim nabídí těm 3 stranám míst na těch volebních lístcích? Pár jenom. Kolik? 5, 6. 6. To důvod, to jsem nevěděl. Jenom z každé ty strany jenom ty 2 hlavní opičky. Jo? Takže tam je ta zrzavá, jo, z Trikolory a někdo, možná dostal z Trikolory, nebo ten ze Svobodných, to je jedno. A pak to je hrozná ruská hnida taky, jako vyhodili z ty nad Rumunskem, tam země, jak byly tam teď ty volby, že je pro ruské. Moldavsko, tam ho dokonce vyhostili, to je hustý. No a pak tam je samozřejmě Reichl s nějakou opičkou, že jo, a to není důležitý. Ale v podstatě ty 3 strany skončily. Já jsem se jenom typnul, ale ani nevěděl, že to tak je. No, jo, tyhle 3 strany prostě zlikvidoval si konkurenci, nahnal to na sebe a teď ještě se mi líbilo, že jak prohlašujou, ale ona to dělá ta z ty Trikolory, ta zrzavá, to dělá pozor, ohrožení demokracie nebo něčeho, že nejspíš se motoristi a stačilo nedostanou do parlamentu, tak radši volte nás, jak vysává ještě. No dobrý, pardon, že jsem ti to skočil. Tak, 4. místo. Starostové, ne? Za mě. Já si myslím... Piráti? Konečníková. Ne, tolik debilů u nás není, ty vole. Kolik procent? 10. Ne. No tak já ty říkáš typuju 4%. Já nevěřím, že jsme národ jak takový zmrdi. Nevěřím, že je u nás takových zmrdů, že by volili komunisty. Ne. 4% říkám. Dobře. Tak koho říkáš ty na 4. místě? Bylo ANO, bylo to, Spolu, bylo SPD, že? No. Na 4. typu Piráty nebo STAN. Já bych řekl, že oba budou mít kolem těch 10%. Dobře. Plus minus. Oba bych dal 10%. Já bych ty další Piráty a STAN dal 8. Jo. No, kvůli těm komunistům. Aby nám vyšlo 100 oběma, to je jedno. Prostě. Já nevím, no tak nevím. Motoristi, co? Dostanou se tam? Motoristi, hele, jestli se dostanou, tak počítám tak 6 maximálně. 6%. Řekl bych, že bude tak. Dost lidí je volí kvůli tomu, o nich jsme nemluvili. Tam je ten Turek, pošahanec, jo. No. Vítěz Formule 27, jak porazil 15 toho kluka nějakýho, že jo. No, jasně. Oni si tvrdí, že jsou pravicová strana, pravicová další strana. Jako. Melou pičoviny za nima nějaká, Bůh ví co, za nima. Já bych řekl, že on tam hajloval. Já bych řekl, že oni se dostanou typu mezi 4 až 5%, že budou mít. Já jim dávám 5 až 6, já si myslím, že se tam možná těsně dostanou. Možná těsně dostanou, možná dokonce to stačilo, se tam možná těsně dostane, ale určitě nebudou mít 10%. Jako 10% lidí, co přijde k volbám, by volili komunisty. Umíš si to představit, že každý 10. na ulici
je prostě schnilej, prostě chcípák, co volí komunisty. Já se to nebojím takhle říct, protože kdo volí komunisty, je prostě chcípák u mě. Já myslím, že to nebude jako 10%, ale protože spousta míst se tam nedostane, tak oni dostanou, že od těch 10%. Rozumíš? Já ti chápu poměrově. Ne, ale k volbě musíte jít všichni k volbě, kdo prostě nechce mít Komanče prostě ve vládě. Jo, tu uřvanou konečnou. Nechcete mít Okamuru prostě, aby něco rozhodoval. Ten tam bohužel bude v tom parlamentu minimálně. Babiš se bez nich neobejde a já věřím, že to bude tak nestabilní složení vlády, protože i kdyby Babiš vzal, on nemůže vzít SPD do vlády, ty vole, co by tam s nima dělal? Komunisty, umíš si představit, on by se zničil sám sebe, jako komunisty do vlády, on musí být jediný, on bude sám podporovaný těma extremistama, jedině. A nevydrží to i tak, protože jim nebude dělat to, co oni chtějí. A za 2 roky máme předčasné volby. Jo, kde si to vyzkoušíme, jaký to je s Komančem a možná v parlamentu, a jaký SPDáci jsou chcípáci, jako jo. A když to dobře dopadne, tak Babiš se na to vysere už za ty 2 roky, protože už se mu divím. Má vaty, ty vole, starej, že nejde na ten svůj nějaký zámeček do Francie, nebo paluje si tam šunky. Jako nechápu, jestli tohle má zapotřebí. No, protože jeho firmy komplet jedou na dotační ekonomiku. On vydělá Agrofert 6 miliard ročně. On by ty prachy už neutratil. A on má dotace 6 miliard ročně. Zisk jsou dotace. Bez dotací by byl možná na 0. Prostě on je ambiciózní ale a chce moc. On má, já nevím, já tomu úplně nevěřím, a má měl až 40 miliard dluhů, jak jede prostě dopředu investice, což neříkám, že to je špatně, jo, ale prostě není to tak, že by byl jako multimiliardář vyloženě, jako že by byl totál závodou, jako jo, ale to nechci řešit, no. Ale prostě já si myslím, aspoň ho uvádějí, že má bůh ví kolik miliard, jo, prostě. Jasně. Hele, a co mu ty prachy jsou, když se neužívá? Hele, já jsem vyznáním vlastně, já se přiznám, já chci založit možná, když mě fakt vytočej, tu Českou národní stranu, protože já jsem umírněnej nacionalista, jestli se tak dá říct, prostě žádný víc než národ, prostě, ale jsem pro ochranu národa, kulturní, že jo, hospodářský a tak dále, ale ve smyslu spolupráce se sousedama a určitě ne Rusáky, jako jo, ale prostě jestli se tohle stane, že prostě fakt lidi budou volit prostě tyhle ty falešný stačila, SPD, ANO neřeším, to je prostě ještě jedny tyhle volby bude ANO, pak Babiš skončí. A bez Babiše prostě ANO v dalších volbách bude mít 10% a pak skončí. Jako. No hele, máme procenta, jsme hádali. Dneska je kolik? 5 hodin, teďka 2. října. No a zítra jsou volby od kolika? Až od 2, myslím, bývají. Od 2. Tak to už se volí teď, teda za 24 hodin už pojedou volby prostě. Ale prostě my to teďka ještě vidět nemůžeme. Nemůžeme, ano. Takže jste to slyšeli. Takže prostě. Napište nám do komentářů, jestli půjdete volit. Napište nám i, co se vám nelíbí, jaký strany jsou hrozný, jaký jsou ještě hroznější. Klidně řekněte, že my jsme hrozný, že jsme idioti, řekněte, napište. Já jsem původně chtěl probrat ty strany, no. Ale nepřišli mi lístky. Já ani nevím, kdo tam všechno je. To je jedno, kdo tam je, to nikdo neřeší, kdo tam je. Ale to probrat, mohla být sranda. Nechci nikoho probírat. Ne. Samozřejmě kroužkujte, kdo se vám bude líbit, jako zamluvat znáte někoho osobně, že jo, já to přiznám se osobně, jsem snad udělal jenom jednou. Jinak je mi to jedno, hodím tam tu stranu a nechám to, jak to je, protože většinou ty lidi stejně neznám, že jo. A ty strany to mají stejně navržený tak, aby ty nejšikovnější v uvozovkách byly na vrchu, jo. Takže naše doporučení určitě běžte k volbám a nechoďte k volbám, pokud chcete volit. Ano, stačilo, SPD a motoristy možná, a to je jedno vlastně u motoristů, jsou neškodný bázní, jako jo. Macinka je v podstatě panoš Klause, jo, řekněme si to, že Klaus si otvírá cestičku, to je taková šedá eminence motoristů, co si budeme nalhávat, jako jo. To je ten Chlad, ne? Nebo ještě jak jsme... Jo, Chlad je sponzoruje, to je ten, jak dělá ty sásky nebo něco, nějaký výherní auta nebo něco. Prostě nějaký miliardář tam je, to je jasný, jde o prachy. Hele, nikdo, kdo dá třeba, já nevím, je podporuje, dá jim třeba 20-30 milionů na kampaň, tak to nedělá kvůli tomu, že má rád politiku. Ale jde o to, že si veme zpátky něco. Samozřejmě, jo, o tom to je a to se mi na ty politice nelíbí. Investice, že jo. No jasně, svým způsobem, proto bych chtěl založit třeba jednu tu svoji vlastní politickou stranu, aby imunní na tyhle ty veškerý ty žáby na pramenech a prostě jako... hele, blíží se doba, já to ještě řeknu jako závěr, blíží se totiž doba, ta politika se hrozně změnila.
Teď už jsou tam samý, jako začnou být samý ksindlové v uvozovkách, jako Konečná, SPD, jako Okamura, který prostě melou hlouposti, píčoviny, řvou, strašej a podobně. A tyhle lidi budou potřebovat ne Fialu ze Spolu, ale budou potřebovat na hrubý pytel, hrubá záplata. Budou potřebovat proti sobě ksindla, jako jsem já, který bude z druhého spektra, bude proevropské a podobně a bude používat přesně jejich rétoriku, bude mít jejich energii, sílu, tah na bránu a podobně a bude mít na háku. Jako jo. A nebudeme tak slušný, protože oni taky nejsou a prostě půjdeme po sobě a budou pěsťovky v parlamentu. Jako. Plákanec dostane. Jako. Jo? A to se bohužel nejspíše stane. Já to neúplně schvaluju. A já to o sobě přiznám, že já jsem horká hlava a prostě já bych tam na Okamuru skočil přes ten pult. Jako. Fakt bych si pro něj došel, kdyby tam 8 hodin měl píčovy nebo o nějaký přírodě, mimo téma, jak si tam pro něj došel, ty vole, jako. Jo? Takže tahle doba se bohužel asi blíží a bude to tak a je to součást demokratického vývoje. A je lepší mít tam dalšího ksindla, který bude proti těm ksindlům, než aby tam byly jenom ty ksindlové, ty špatný. Já bych byl hodnej ksindl. Kdyby si z Pitomia udělal 5 a ještě ošklivější. Jo, a když tam nebudu já, bude tam jiný tenhle ksindl pro evropský proto. Protože opravdu Fiala, ať je jaký je, prostě mohl by být jakýkoliv, ale je to hodnej, slušnej, vychovaný pán, i když taky umí mluvit, prostě jak občas vypli mikrofon, že umí na sare mě to, nebaví mě to, určitě řekne i do piči. Takovýhle umí to, jo, ale furt jedná v rukavičkách s těma ksindlama, i když ty poslední velký debatě, viděl jsi to? Kousek. Jak po něj šel? Tak jsem usnul. To byl chlapák konečně, kurňa jsem mu tleskal, fakt pěkně ho tam sejmul toho Havlíčka, jako Babiš ten zbaběle se bojí, že jo, do debaty jako s Fialou, jako i když teď byla, nějaká debata byla. Tam jsou toho jsem usnul. Těch dvou a tam mleli píčoviny, oba dva, každý. Oni všichni haní, ten udělal tohle, ten udělal zaviní inflaci, ne, ten zaviní inflaci a nikdo nám neřekne vlastně, co konkrétně chtějí dělat, jenom samý hesla, samý to. To je všechno. Hele, já jsem nechtěl, aby to bylo takhle dlouhý, no. Dobrý. Stačí. Takže čísla máme. Čísla máme. Kdo vyhraje, tak a jdem volit. No, to jo, kdo vyhraje nic. Ne. Tak kdo vyhraje, koupí příště kofolu. Na pití. A jak poznáš, co bude to, že vyhraje? Jako... Kdo uhodne nejvíc těch? První, druhý, třetí, čtvrtý místo. Jsme řekli, ne? Pátý. No, tak to se shodujeme víceméně. Poslední ne? A to je jedno vlastně. Koupíme si kofolu, každý svoji a bude to. A ožereme se. Takže běžte volit, držme palce demokratickým stranám, ať ksindlové nevyhrajou a když jdeme na to. Když vyhrajou, tak co bys chtěl do vězení přivést? Já se prostřílím ven. Jo. No jasně. No a když to nebudeš mít s čím mě do vězení nedostanou. Já mám s čím střílet. Věř mi, že mám. Tady, možná venku, ale tam už nemít nebudeš. Tam budeš mít já budu kousat. Kousat, rdousit, jako Jožin z Bažin. Dobrý, hele, tak končíme. Tak příští díl z Pankráce. Čau. Tam nebude internet, tak mějte se hezky, díky za pozornost a čau.